Pan Odvárka je tady, je, dobrý večer. Tak, máme dneska moc hezký videa, prosím vás, to souvisí s těma komunikačníma technologiemi a všimněte si, že i ten pes se to naučil. A podívejte se, jak si dává záležet, aby to jeho selfiečko, i když je to video, vypadalo dobře, stojí spořádaně. Majitelka se mu směje, ale on je seriózní, vážnej. A spořádaně stojí na zadních, celou dobu. Takže i ten pes se zblbne. Jo, ještě dává pacičky, jako aby vypadal dobře. Druhý video. Tohle je taky zajímavý, to je takovej starší typ posypávání vozovky, který bychom tady taky mohli mít. Můžeme být rádi, že jsme na tom o něco líp. Ten sype proti smyku vozovku takhle ručně zatím. Odkud to je, to nevím, ale jsem rád, že my jsme v tomhle už trošku pokročili. A pak tu máme třetí, a to je ta moderní společnost, která ukazuje. Všichni koukají do toho a tohle mávají určitě někomu do foťáku nebo do kamery a pak se zase věnují už svým. A zase všichni zamávají, pozdraví někoho dalšího. Tak, jakože seba, a zase pokračujeme. No zase. Takže to je ta naše nová éra. Nádherná. No a tohle udělali, tím to končí ten večírek. Všichni si přečetli svoje. Tak to by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte,